Dobrý den, vítejte u letního speciálu na kanálu Praktické účetnictví. Znáte to, chystáte se někam na dovolenou, sednete do letadla a říkáte si, že všechny své profesní, pracovní a odborné starosti necháte na zemi a za sebou, ale pokud se zabýváte daňařinou, účtařinou, obecně tedy papíry, stejně vidíte věci, které normální smrtelník nevidí, a já vám teď ukážu pár postřehů ze své dovolené. První věc, kterou si všimnete, že narazíte na poměrně hustou síť těch soukromých bankomatů, než by jich u nás nebylo tolik také k vidění, ale přece jenom zdaleka ne tolik a určitě skutečně ne v takovéhle hustotě. Co je zajímavé, že ty bankomaty obvykle zají prázdnotou, protože většina lidí ví, že vybírat z nich může být nevýhodné, a proto lidé většinou, pokud vůbec vybírají z bankomatu, tak vybírají z bankomatu přímo nějakých konkrétních bank. Potom vstoupíte do nějakého supermarketu, vzpomenete si, že tahle ta síť supermarketů, možná poznáte podle loga, byla dříve i v České republice, a vidíte, že vám tady nabízí slevu na DPH, ale dole si přečtete, je to tady anglicky, že ve skutečnosti nejde o to, že DPH tam nebude, ale DPH bude zkrátka dobře odečta, respektive sleva bude poskytnuta ve výši DPH. Známá věc u nás. No a když si v takovém obchodě něco koupíte, budete určitě zkoumat účtenku, takže první, co bude, že najdete DIČ, pak se podíváte, že potraviny podléhají 10% sazbě, ale všimnete si, že tady je něco s 0% sazbou. I budete si pídit, co to je, a zjistíte, že je to sýr, něco podobného jako naše niva. V obchodech jsou běžně k dostání takovéhle předtisky formuláře. Zas není to nic zvláštního, u nás je to také běžně k dostání, ale tady mě to překvapilo, hlavně to množství. Tohle to je taková klasická ručně psaná faktura nebo doklad na ručně psanou fakturu, ale čeho bylo možná v těch obchodech, zejména v blízkosti těch turistických center, nejvíc, to byly takovéhle doklady s nápisem Camarero nebo Camareros. No a teprve potom, když se zeptáte někoho, kdo umí španělsky, nebo si to najdete, tak zjistíte, že Camarero je číšník, takže jsou to zřejmě jakoby účtenky do hospody nebo něco podobného. Je to zajímavé, jsou to k dispozici jak v číslované verzi, tak v nečíslované verzi. No, vida. Na hotelovém pokoji si můžete všimnout třeba toho, co se u nás považuje za přežitek, a to sice umisťování inventárních čísel přímo na dané položky majetku. Zvláštní, nebo zvláštní, celkem v pohodě, ale překvapení, že to tady člověk najde. No a na závěr jedna drobnost, která nesouvisí ani s účtařinou, ani s daňařinou, ale daňař má mít přehled o všem. Já si myslím, že tohleto, tyhle rozvody by u nás asi elektrorevizí neprošly, co myslíte? Bude to všechno, díky, že jste si dělali na tohle krátké video, na co se dívá nebo čeho si všímá účtař nebo daňař na dovolené. Budu moc rád, když tomuhle videu dáte like, pokud vás zajímalo. Pokud ještě neodebíráte kanál Praktické účetnictví, budu rád, když dáte odběr, a určitě máte-li nějaké zajímavé zážitky ze své dovolené, napište to dolů do komentářů. Díky, že jste se dívali, a hezkou dovolenou.